Studentské plesy se konají v Hlinsku v pátek a ani maturitní ples 4. C Hlinického gymnázia nebyl výjimkou. 25 studentů i se svou třídní profesorkou Jaroslavou Hladíkovou si vybralo pro svůj ples šťastnou třináctku. 13. února v 19 hodin začal ples druhé z letošních maturitních tříd, třídy 4. C Hlinského gymnázia. Hned po zahájení zhlédli přihlížející studenti i rodiče přetančení v podání maturitní třídy. Nejen pro originální přetančení, ale i pro celý ples studenti zvolili styl benátského karnevalu. Po půl osmé už třídní profesorka Hladíková mohla přejít k šerpování. Cvakali fotoaparáty, rodiče s kamerami se snažili dostat co nejblíže k pódiu, aby si mohli uchovat vzpomínky na tento pro všechny tak důležitý okamžik. Začalo se tancovat a volná zábava probíhala až do půl desáté, kdy se celý sál trochu sklidnil a následovala sóla studentů s profesory a s rodiči. Ples zpestřila nejprve barmanská show, potom také vystoupení skupiny Splašení tygři a slosování půlnoční tomboly. Půlnoc zpátku 13. přišla na valentýnské ráno a začalo zašlapování šerp. Při zašlapování šerp si maturanti po půlnoci sundají šerpy a dupou na ně, to aby neměli u maturity smůlu. Pak už se všichni vesele bavili až do 2. hodiny ranní, kdy byl ples ukončen. I druhý maturitní ples se vydařil, teď už jen popřejeme studentům úspěšné složení zkoušky z dospělosti a jelikož chce většina z nich pokračovat, tak i zvládnutí přijímacích zkoušek na vysoké nebo vyšší odborné školy. V Kaleidoskopu pro tento týden uvádíme sestřih z obou letošních studentských plesů tříd 8. A i 4. C Hlineckého gymnázia.